Ahoj, Skunga. Říkal jsem si, že bych vám asi měl možná popsat, jaký to je být v pralese. Tak prales hodně bolí. V pralese padáte, vyvrkáváte si kotníky, dislokujete si kolena, máte puchýře jak prsty veliký, slejzají vám nehty, prales vás řeže, škrábe, píchá. Jenom v našem kempu máme tak 5 skupin bodavýho hmyzu, to nepočítám mravence, nepočítám škorpiony. Máme tady zelený mamby, máme tady gabonský zmije, 4metrovýho krokodýla, se kterým máme uzavřený pakt o neútočení. Když tohle to všechno dáte a zjistíte, že to máte rádi, tak jako my, tak pak třeba za den potkáte 3 skupiny goril, jako se nám to povedlo teď předevčírem. Ale jestli do pralesa přijdete s tím, že ho budete vyjídat, že v něm budete lovit pro nějakou absurdní čínskou medicínu, tak ten prales má pro vás připravený ještě takové věci, jako jsou koronaviry, jako je Ebola například. Je potřeba ten prales nechat být. Je potřeba ho nechat být v jeho majestátnosti, je potřeba ho chránit, protože ho potřebujeme. Nechte prales být.